Vítejte u dalšího videa, kde se podíváme na dalších 10 strašidelných videí. Jestli rádi sledujete mé videa a ještě nemáte u mě odběr, tak to určitě napravte. Společně se pomalu blížíme ke 20 tisícům odběratelům. Pokud mě chcete sledovat i na Instagramu, odkaz najdete pod videem. Začínáme! Bílá postava. Autor byl jednou v noci na cestě domů z práce. Díky tomu, že to má blízko, tak často chodí i pěšky. Jednou, když šel z práce jako obvykle, uviděl v dáli postavu celou v bílém. Čím více se ale přibližoval, tím více mu přišlo, že něco není v pořádku. Rozhodl se tedy, že zapne mobil a zkusí to natočit. Když následně video dával na internet, tak se během pár dní stalo virálním. Jak jsme mohli vidět, tak na druhé straně ulice uvidíme tuhle bílou postavu, která se tam prochází. To nejdivnější na tom je, že postava vypadá, jako kdyby měla svatební šaty anebo něco tomu podobné. Někteří lidé zmiňují i to, že postava vypadá, jako kdyby byla v některých chvílích průhledná. Co si o tom myslíte? Stín. Tohle video bylo natočeno na kameru, kterou má autor nastavenou nad svojí garáží. Jednou v noci si autor bral něco z auta. Díky tomu, že se před kamerou pohyboval, tak spustil její nahrávání. V ten okamžik ale dokázala natočit i něco jiného, než jen autora. Na první pohled si toho nebudete moc ani všimnout. Sledujte tedy tohle bílé auto. Ke konci videa jste si mohli všimnout této pravděpodobně stínové postavy, která prošla okolo auta. Pokud se podíváte pozorně, můžete i vidět, že se nejedná o stín na autě. Tuhle postavu totiž dokážeme vidět ještě předtím, než k autu dojde. Autor k videu ještě dodal, že tohle není poprvé, co tohle vidí. Dokonce i sousedi říkali, že už to párkrát viděli. Co si myslíte, že to může být? Jedná se o nějakou stínovou postavu, anebo to je jen chyba kamery? Randonautika. Skupinka lidí, kteří nahrávají na YouTube videa pod přezdívkou Exploring with Fighters, se rozhodli použít aplikaci jménem Randonautika, která vám ukáže ve vaší blízkosti na mapě místo, na kterém se má nacházet buď nějaká anomálie, anebo něco nadpřirozeného. Tato aplikace je zahnala až k blízké řece, kde následně našli něco dost znepokojujícího. Sledujte. Right, we've arrived, but it's a bit of a walk. We're gonna take a trek over there and then onto this park. What looks like a park. Right, boys, let's just go. Let's get it. Let's do it. Hold on, James. Oh, it's here. Yeah. Oh, it's there. Yeah, it's right here. Oh, it's in the middle. It's my ankle, that. Where's the pin? My ankle's still sore. Where is the pin? Is the pin on? Right in the middle of the stepping stones. Well, I'll let you do your honours. Yeah. Show a pin. Oh, I see something. What? Oh, there's a doll in the water or something. Oh, well, it's not that. That's not a doll. It is. No, it's not. No, it's not. Oh, what that is? That looks like a... It looks like a fish. Oh, hold that. Ah, it is. It's like a dead fish. It's got flies all over it. Yeah, it's definitely dead. Careful. Oh, oh, it's hard. Oh, no. Oh, it's hard. It's hard? Oh, yeah. Turn it round. Turn it round. Oh, my God. Oh, no. Oh, my God. Oh, I'm falling in the water. Oh, oh. Oh, that's disgusting. Oh, oh, what is it? Move. What the hell is it? Oh, get out of here. Bro, what is that? That is not real. Bro, it's got a face and everything. Look how realistic that face looks. It's got a face and everything. It looks like someone's just been shrunken. Is it hard, yeah? Yeah.
Bro, oh, what is it? That is not real. What? It's got a hole in its ear and that. Oh, it's what? The eyes look like they're just It looks so real. It's actually disgusting. Oh, what, I'll tell you what, let's bring it. I want to take it with us. Are you serious? Yeah. Yeah, this could be a find. I hned, jak se dostali k místu, tak si všimli, že v řece něco je. Jednalo se o tuhle pravděpodobně sošku, která jistým stylem připomíná novorozeně. I když se nejedná o nic tak strašidelného, tak pokud tam tuhle sošku nedali a aplikace je tam navedla, tak musím říct, že je na tom něco dost zajímavého. Jaký máte názor vy? V lese. Tento indonéský youtuber si svůj kanál vybudoval procházením strašidelných míst a přitom vždy vysílá živě pro své diváky. To, co nyní uvidíme, je záznam, kdy se rozhodl společně se svým kamarádem jít do jednoho lesa, ve kterém se prydějí nadpřirozené jevy. Když se v něm chvíli procházejí, tak dojdou na jedno místo, kde si všimnou něčeho mezi stromy. To, co se následně dělo, dokáže kdekomu zamotat hlavu. Kita kan coba cek gaya tadi yang kayak memercikkan cahaya putih. Apakah itu pertanda bahwa di situ? Kakek, muncullah kau. Apa sih? Apa sih? Astagfirullahaladzim. Bang, astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Keranda. Zoom. Oh, keranda. Allahu Akbar. Kemana dia? Jalan kan. Hilang. Jalan. Allahu Akbar. Keranda, teman-teman. Hilang kan? Keranda. Keranda. Ya Allah. Hilang kan? V jeden okamžik dorazili až na místo, kde se objevil tento objekt, který vypadá jako kdyby levitoval ve vzduchu. I hned o chvíli později to následně zmizí pryč. Jak autor, tak ani jeho kamarádi nedokázali vysvětlit, čeho byli vlastně svědky. Co si myslíte, že to mohlo být? Hlava. Tohoto japonského youtubera jsme zde již jednou měli. V tomhle videu se vydává on a jeho kamarádi do lesa. Když jdou ale hlouběji, všimnou si starého a opuštěného domu. Ti neváhají a jdou se tam i hned podívat. Když se ale následně vrátí domů s tím, že nic zajímavého nenašli, tak se rozhodli projet celý záznam, co natočili. V jeden okamžik, kdy byli v domě, dokázal jeden z nich natočit něco dost děsivého. Sledujte. いえ、 本当やん。うわ。怖。人住んどうと住んでないって。人は絶対住んでない。そうね。何それ。ビデオカメラ。相当古くない？うん、え、ビデオカメラ。うん、カセットテープだからビデオカメラ。家が建ってたんでしょうね、ここも。うわ。 出てきたよ。入れるかな。いや、無理だな、これ。無理そうですね、中は。うわ、気持ち悪い家を見つけました。ここは入れそうだな。え？なんか鈴みたいな音がした。嘘やろ。うん。何？うわ。 Pokud jste se pozorně dívali, tak jste si v jednu chvíli mohli všimnout této hlavy, která vykukuje z podlahy. Už jen podle toho, že autor nereagoval, tak usuzuji, že si toho vůbec nevšiml. Co byste dělali vy, kdybyste tohle viděli pod sebou? Dejte vědět v komentářích. Kreatura.
Nyní se podíváme na dvě videa od stejného autora. Autor se rozhodl také vyzkoušet randonautiku. Když ale následně došel na místo, čekalo ho tam nemilé překvapení. I když se z největší pravděpodobností jedná o fake, tak musím říct, že tohle bych rozhodně potkat nechtěl. Co byste dělali vy, kdybyste tohle viděli na vlastní oči? Aktivita. Došlo mi doporučení na tohoto ruského youtubera, který má podobný styl videí jako Tim Morozov anebo Denis. V tomhle videu se vydává do jednoho domu, ve kterém podle místních straší velmi agresivní duch. Приходит часто. Насколько часто он приходит? Молох — это страшный демон. А что, если я сейчас... Может, вот так вот? На нем подушки. Кто-то в окно смотрит вот так, да? Jak jsme mohli vidět, tak se uvnitř tohoto domu děje něco opravdu zvláštního. Co si o tom myslíte? Jedná se o reálné nadpřirozené jevy, a nebo je to celé nahrané? Napište mi to do komentářů. Obličej. To, co nyní vidíte, je fotografie, která byla vyfocena matkou jednoho z dětí. Když se podíváte detailněji mezi prostřední a pravé dítě, můžete vidět tento děsivý obličej, který dle autorky nikomu nepatřil. Pokud bych tohle vyfotil u svého domu, tak bych se asi hodně brzo odstěhoval. Co si o to myslíte? Denis. V tomhle videu se Denis nevydává do domu, ale do starého a opuštěného bunkru. V jeden okamžik si uvědomí, že tam není asi sám. Pojďme se tedy podívat, co Denis dokázal natočit.
Ты здесь? Эти двери вроде были закрыты. Либо какой-то другой есть. Я в этой комнате. Дай мне знак, если я в этой комнате. Дай мне знак, если надо где-то еще искать. Нихрена тут подвал. Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Здесь. Co si myslíte o tomhle videu? Chtěli byste se někdy vydat do takových prostor?